Ahoj, vítám vás u nového videa Enduráci, motokrosáci, všichni ostatní, co narazili na tenhle kanál. Já si, ty vogo, 6:20 ráno dneska jedeme do nového revíru, nějaký čas se tam prostě pojede, takže jsem musel stávat trošičku dřív, než bývá klasikou, když jedu na tu motorku, nicméně těším se, extrémně se těším. Konečně, hoši, mám zpátky černý blatník. Tímhletím děkuju Mírovi za to, že mi ten blatník popájel, posvářel svářečku na plasty. Dal jsem si trošičku dokupy ty blástry, takže dneska tomu dávám vlastně druhou výšku a uvidím, jestli mi to prostě bude sedět nebo nebude. Každopádně dost žvanění, hoši, jdeme na motorku, lajky, odběry, komentáře, let's go! Tak, my už jsme, hoši, v revírku a blížíme se k nějakým prvním kopcům. Zatím to tady vypadá hodně dobře. Ježiši. Vole. Hoši, jsem v piči. Ne. Ne. Ty vole, já jsem bez voleje. Ty děláš prdě. Hoši, tak jsme to opravili. Nakonec to byl jenom spadlej řetěz, ty vole. Volej tam je. Ale lek jsem se to. Já už mám totiž řetězovku před smrtí. Nice. Jsem tady, hoši. Dobrý rozehřívák. Je to tady krásný teda, fakt krásný. Těším se, co nás dneska bude čekat tady. Ohoho,
pecka. Začátek byl nic moc, ale pak to šlo. Drží, drží. Cože? No prdele! A jo? Ty vole, tady už to je nějaký rozmrdaný čověče. To je celkem ostrý. Ty krávo. Dobrý jako. Dobrý, jde mi to dneska. Ty krávo.
podle mě, hoši, asi nic nevede. Tak jsem to asi vyjel. Já jdu počkat na kluky. Tohle byl fakt těžký, tyho. Ale dobrý, těžký, ale dobrý. Makám na tom, abych stál ve stupačkách. Protože to je opravdu klíč k úspěchu, no. Míň na té motorce sedět, víc na ní stát. Hlavně v těch pasážích, takových těch těžších. Ty traverzy, no, tam se sedět opravdu nedá. Takovej neprudkej, ne malej, ale vůbec, jo, mám trošku hlí koleno, tak mi to z toho trošičku jako syčí. Ne, hovno, ono mi tam, jasně, už vím, co je za problém. Ono je přímo na to, či je voda. No, nevadí. Bože, je to tady fakt super. Do piče! Fuck. No, kousíček. To už nemá smysl. Yeah.
vole, kam mám tady jet? Tady musím asi. A jsme na cestě. Nice. Dobrý to tady mají kluci. Tyjo, těžký věci tady mají. To mám rád, tyjo, ale jde mi to docela, musím říct. Pomohlo by to být lepší, ale docela to jde. Jsem tady. Hej vole. Tady to je jak rozbitý, že už to nejde vyjíždět normálně. Ne, kousek. Dobrej byl, dobrej.